There's something extraordinary about the project. It seemed like such a almost crazy idea to create something the world has not seen before. Myslím, že se dost lidí zaleklo od toho, že vlastně něco tak velkého po nás může zákazník vůbec chtít. Něco, co vlastně nikdo na světě ještě neinstaloval a nerealizoval. The client wanted something one of a kind, something remarkable, the largest chandelier in the world. Two dragons inside the atrium of a casino in the middle of the Pacific on Saipan Island. Each of them on a scale that the world has not seen before. Each of them was a length of 50 meters with a very strict weight limit of 20 tons per dragon. And on top of that, all of that is in the earthquake area with frequent typhoons. V tomhletom směru bylo nutné vymyslet úplně jiné řešení. Takové řešení konstrukční, které nám umožní, aby to bylo vzdušný, obrovský, ale lehký. Ta celá konstrukce je určitým způsobem pružná. Kolem 7 stupňů Richterovy škály, což už je devastační zemětřesení, teprve dojde, že se rozlomí ten drak na těch závěsech. Jo? Ještě pořád by nespadly ty závěsy. To byl asi jako největší wow efekt, co za mě tam na tom bylo, když jsme viděli celou tu konstrukci pověšenou. Tam si teprve člověk uvědomil, co to vlastně je za neskutečný kolos. Ta chvíli nám trvalo, když jsme zjistili, že si musíme hrát s každým detailem draka, jako se samostatným šperkem. The installation is actually the biggest jewelry piece in the world. Celý drak je poskládán z 13 000 šupin, které jsou vypleteny ručně Swarovského krystaly. When we saw what Lasvit was prepared to do, we were blown away. We knew that's what we wanted. Táňa tam použila krásný dropsy, který se regulárně používají, se z nich dělají náušnice. 1 250 000 žen by muselo sundat ty náušnice, aby jsme měli pokrytý oba draky. I think that Lasvit is probably one of the only companies in the world that could do this level of detail. Pak ještě úplně klíčová věc, která tam byla, z čeho se vytvořejí ty fousy. Prostě ty fousy jsou ohromný. Vlastně nejdelší fous tam má 6,5 metru. Ten fous musí být samonosný, tudíž musí být lehký. Po několika pokusech, omylech přišli na způsob, jak fousy udělat. Drátěná konstrukce obalená nekonečným páskem plíšku. Je dobře, že vidíte i ten detail, že to vlastně je z malinkatých šupinek, to znamená tak jako to zvíře, když si vezmete potom nějakýho varana, tak on má taky šupiny na těle velký. A pak mu koukáte na ty drápky a on prostě má na těch nožičkách úplně malinkatý šupinky. The whole dragon is just enormous and the components we made in the studio for it are huge as well. We're incredibly fortunate to have such amazing glass workers who are able to work with this size. Once we got from design stage into the engineering part, it was very important for us not to alter the design because of technical requirements. Instead, we pushed for the limits of the technical possibilities. Chtěli jsme klientovi dopřát zajímavý produkt. To znamená, že vlastně můžeme počítačem ovládat jakýkoliv LED chip umístěných projektů a tím vlastně dostaneme takovou velkou obrazovku. Tato obrazovka má 300 000 LED chipů. Celková plocha povrchu draka, kterou vlastně podbarvujeme, má plochu 700 metrů čtverečních. Vaše klasická televize doma je placatá, když to máme vlastně zakřivenou televizní obrazovku. It's the desire for a beautiful visual element that can stand on its own, but can also change over time, so that for guests that come repeatedly, it's a little bit different every time. What makes this project so extraordinary is the installation of something this large. Protože jsme řešili věci, jak vůbec zvednout dvoutunový díly místnosti, která vlastně už je hotová. Během té instalace, která trvala 6 měsíců, čtvrtinu času, jsme se pohybovali vevnitř, v těch dracích, to 10 hodin zavřený uvnitř houpajícího se draka. Nastávaly i situace, kdy jsme zápasili s mořskou nemocí. Thank you.
můžu říct, že jsem nemohl mluvit, když jsem přišel do té místnosti. To musíte vidět, protože to se nedá popsat. A one of a kind. You won't see anywhere else in the world.